Setkáme se s Tomášem Garriguem Masarykem, představíme si Škorpiona a svezeme se báňským spěšným vlakem. Přátelé, kamarádi, první pozorovlak v roce 2019 začíná. A když jsme hned po Silvestru na našem Facebooku zveřejnili toto video, pus ho tam, tak jsme dostali pořádnou čočku, že proč to tam dáváme, jak to okamžitě stáhneme, že učíme mladé lidi lozit po vlacích, že budou dělat selfiečka pod zapnutou trolejí a že umřou a tak dále a tak dále. My jsme argumentovali, vůbec nic nepomohlo a nakonec tuto diskuzi zastavil jistý člověk. Ano, rozsekl to náš autor úžasných návratů, pan Miroslav Kund, který dodal tuto fotografii, kde vidíte stojícího pana Taua na křídle letícího letadla a dodal, a bacha, aby to nezkoušeli mladí lidé. Přátelé, my opravdu točíme bezpečně, všechno máme povoleno, kolem nás stojí odborníci, hlídají nás, všechny troleje jsou vypnuté, žádná zvířatka neumírají, ani Lucie, ani já, no. Ano, ale tuto reportáž uvidíme za malou chviličku, ale pojďme se podívat na fantastickou reportáž rekonstrukce návratů Tomáše Garrigua Masaryka z exilu v USA. Vlak výjíždí do stanice. V okně se objevuje šedivá hlava prezidentova. Vedle něho svita vojenská a ze všech vagónů hledí čeští vojáci. Hudba hraje Kde domov můj. Pohlédněte do vlaku, oči všech jsou zaroseny. Takto novináři informovali veřejnost o návratu prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka z exilu do vlasti dne 20. prosince 1918. Vy jste zcela jistě poznali, že nešlo o dobové záběry, ale o rekonstrukci slavného návratu do vlasti vlakem, kterou pořádali České dráhy ve spolupráci s Československou obcí legionářskou a Národním technickým muzeem. Jsem si jist, že čeho jsme dosáhli, teď ještě zúročíme a já vám přeji, aby ta naše práce, která bude samozřejmě velice těžká, nám vzkvétala. Rekonstrukcí příjezdu Tomáše Garrigua Masaryka zpět do vlasti vrcholí celý ten projekt 100 let spolu, to znamená projekt, kterým jsme vzpomínali a oslavovali z té výročí založení republiky a s tím taky souvisí z té výročí založení státních dráh. Já jsem nesmírně rád, že se dnes i přes tu poměrně nepříznivé počasí dostavilo velké množství lidí, protože tak, jak zde představujeme příjezd pana prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, tak zde říkáme i ty jednotlivé aktivity a ukazujeme tu dobovost v těch jednotlivých městech, protože probíhá zde vítání pana prezidenta chlebem solí, jsou dělostřelecké salvy, samozřejmě hraje hymna a pan prezident předává poselství této zemi a říká občanům, seznamuje občany s tím, jak demokracie bude budována, respektive co je potřeba všecko udělat. Čeká nás ještě mnoho práce. Práce možná mnohem těžší než dosud. A já vás každého zvu k této práci, která nám všem musí být i společnou. Poznali jste v roli Masaryka herce Ondřeje Brouska? Takhle blízko se k prezidentovi nikdo ještě nedostal. Všude, kam přijel speciální soupravou, který táhla rakouská parní lokomotiva 310-23 přezdívaná Hrboun, tedy stejný typ jako v roce 1918, bylo takové množství lidí, že to překvapilo samotné pořadatele. Možná to bylo i proto, že rekonstrukce návratu prvního československého prezidenta byla provedena naprosto věrně, dokonce tak, že to některé přihlížející rozplakalo. A pak také ty vlaky. Kromě historické soupravy totiž České dráhy vypravili doprovodný expres s názvem 100 let spolu. Když oba vlaky jeli druhý den konání akce souběžnou jízdu, byl to zážitek z kategorie nezapomenutelných.
Je tu rychlý přehled událostí na železnici. Správa železniční dopravní cesty začala ve veřejné soutěži hledat firmu, která opraví fasádu a střechu Fantovy budovy pražského hlavního nádraží. Půjde o rekonstrukci za 171,5 milionu korun, která začne do půl roku. Samotné opravy pak mají potrvat 2,5 roku. Interiéry se budou opravovat v následujících letech. V roce 2018 zemřelo na železnici v České republice celkem 227 osob, což je o 8% méně než v roce 2017, kdy jich drážní inspekce evidovala 248. Nutno ale zdůraznit, že počet mimořádných událostí vzrostl o 16 na 4659, což je nejvíce za posledních 5 let. Drážní inspekce vyšetřuje mimořádnou událost počátku ledna, kdy v Liberci brzo ráno projel spěšný vlak návěstidlo zakazující jízdu a následně narazil do zarážedla kusé koleje, přičemž vykolejil. Ze 60 cestujících nebyl nikdo zraněn. Škoda na vlaku byla odhadnuta na 400 000 korun a na trati na 250 000 korun. Další vážná mimořádná událost se odehrála 22. ledna na přejezdu s výstražnou signalizací bez závor v Liberci. Drážní inspekce zjišťuje příčiny střetu osobního vlaku s nákladním automobilem. Nikdo nebyl zraněn, škody se odhadují na 25 milionů korun. Británie oznámila, že v roce 2022 nasadí na železnici vlaky na vodíkový pohon. Jde o novinku výrobce vlaků Alstom s britskou společností Eversholt Rail. I když se Britové zaklínají tím, že jde o ekologické vlaky neprodukující žádné emise a jedinou odpadní látkou je voda, někteří odborníci naopak argumentují, že bude životní prostředí zatíženo výrobou a transportem vodíku pro tyto vlaky. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Seznamte se, toto je speciální vozidlo od Plaster und Teuer MTV 100 013 7. Nicméně na správě železniční dopravní cesty tomuto v pořadí druhému kousku přezdívají Škorpion. A je to vozidlo, které slouží k úpravám, údržbě a opravám trakčního vedení. Má několik funkcí. Je tam diagnostický sběrač, který slouží k měření klikatosti a výšky trakčního vedení. Pak jsou tam hydraulická plošina, hydraulický jeřáb a hydraulická polohodla, který usnadňují práci při výměně izolátorů a podobně. V současné době Správa železniční dopravní cesty má 3 tyto vozidla, jedno je umístěno v Olomouci, druhé v Brně a třetí je tady v Plzni. Než si ukážeme, jak se Škorpionem pracuje, podívejme se na základní parametry. Jedná se o 4nápravové vozidlo poháněné motorem Deutz o výkonu 520 kW, který je přenášen hydrodynamickou převodovkou. V jízdním režimu MTV 100 dosahuje rychlosti až 120 km za hodinu a v pracovním režimu se pohybuje rychlostí až 5 km za hodinu s tím, že lze požadovanou pracovní rychlost velmi precizně nastavit. Délka vozu 21,4 metru a váha 72,5 tuny. Nacházíme se na prvním stanovišti vozidla MTV 100 a toto stanoviště slouží jak k řízení vozidla při jízdě, tak zároveň k ovládání prvků, měřících prvků sběrače, které se ovládají tady z pultu strojvedoucího a potom diagnostika sběrače a záznamové kamery se ovládají z pomocného pultu vedle vlakvedoucí. Ten měřící sběrač je osazen čidly, které měří polohu trakčního vedení jak do strany, to znamená klikatost, tak i výšku trakčního vedení a tyto hodnoty jsou zaznamenávány v tom měřícím systému. Součástí tohoto stanoviště je diagnostická obrazovka, kde si pomocí listování můžu přepínat mezi jednotlivými prvky a sledovat stav vozidla, hlavních prvků, jako je motor, brzdy a další části, které teda potřebuji sledovat, abych měl jistotu, že vozidlo je v pořádku.
teď máme aktivovaný měřící pravítko a toto pravítko slouží k nastavení výšky trolejového drátu při rekonstrukci trolejového vedení. Nacházíme se v dílně, což je vlastně hlavní část tohoto vozidla a v tomto prostoru je uložený jak materiál na údržbu trakčního vedení, různý svorkový materiál, potom je zde uloženo nářadí, je zde pracovní stůl a potom jsou tady ještě další skříně s pomocnými prostředky jako navijáky, zvedáky, hevery. Máme tady vlastně ještě umístěný pomocný ovládací pultíky, který slouží k manipulaci s hydraulickými prvky, hydraulickým ramenem a jeřábem a pomocí těchto pultíků je možný ovládat i jízdu vozidla v pracovním režimu. Například plošinu si pracovníci mohou z přesnosti na centimetry nastavit tak, aby měli co nejjednodušší přístup k prováděným pracím. Dosah a variabilita hydraulických zařízení obsluhu MTV 100 doslova a do písmene překvapila. Jak sami pracovníci totiž říkají, díky perfektním vlastnostem se dnes s plošinou, ale i hydraulickým ramenem dostanou prakticky na jakékoliv místo v okolí tratě. Ale zpět do vozu. Takže nyní se nacházíme v odpočinkové místnosti, kde je možné v kuchyňském koutu si připravit jídlo teplé, je zde lednička, pak jsou tady šatní skřínky, kde se posádka může převléci. Teď se nacházíme v poslední části, což je druhé stanoviště a toto stanoviště slouží nejenom ovládání vozidla během jízdy, ale i slouží k ovládání hydraulických prvků, blokování ramen, aby se nešálo do sousední koleje a podobně. I když se cena téměř 59 milionů korun za toto speciální vozidlo může zdát jako vysoká, je potřeba si uvědomit, že jde o zcela nové vozidlo speciálně přizpůsobené potřebám Správy železniční dopravní cesty, které nahrazuje několik starších dosluhujících strojů, které zdaleka nedokázaly totéž, co MTV 100. Ahoj, vítejte u dalšího dílu Couráku. Tentokrát jsme se přijeli podívat do Kubovy hutě. A co tady uvidíme? No to se nechte překvapit. Je tady božsky, pohádkově. Snahy o vybudování železnice úpatím hory Boubína už se datují do 60. let 19. století. Bohužel samozřejmě kvůli penězům to trvalo ještě 40 let, než přivítala Kubova huť první vlak. Ten přijel na nejvýše položenou železniční stanici v českých zemích 9. července roku 1900. Určitě budete souhlasit, když řekneme, že Kubova huť je opravdu krásným nádražíčkem. Ostatně v roce 2017 se dostalo mezi finalisty soutěže Nejkrásnější nádraží. Tou největší akcí, která se odehrává přímo tady ve stanici Kubova huť, jsou silvestrovské jízdy. V loňském roce uplynul 19. ročník, nyní už připravujeme 20. ročník. Pro zajímavost, posledního ročníku silvestrovských jízd se zúčastnilo kolem 3000 lidí a jdeme rovnou za panem starostou. Největším tahákem pro turisty je to, že Kubova huť je nejblíže vrcholu Boubína a na vrcholu Boubína stojí rozhledna od roku 2004, respektive nově postavená rozhledna a z Boubína je úžasný výhled. V Kubově huti se také dříve říkalo Český Semmering a lyžování tady má mnohaletou tradici. Býval tady skokanský můstek, vyrůstali tady českoslovenští reprezentanti. Je to paráda, přátelé, doporučuji. Krásný, krásný. A stejně tak doporučuji zdejší skiareál Kubova huť. Je tady kompletní půjčovna s kompletním vybavením zimním, to znamená běžky, snowboardy, lyže, sněžnice, saně, všechno, co se hejbe na sněhu. No. Jsme opět na nádraží, ale pozor, ještě se neloučíme, protože na zpáteční cestě domů se zastavíme ve Vimperku v depozitáři. A pozor, bude to fakt stát za to. A jsou to jenom 3 stanice. Původní skladiště z roku 1893 dnes provozuje Štiftrův pošumovský železniční spolek z Vimperka jako muzeum nebo spíš otevřený depozitář, kam se přesunuly naše sbírkové předměty. Příležitostně umožňujeme návštěvníkům
vlastně prohlédnout si tyto předměty ve výstavních prostorách. Máme tady navíc badatelnu, kde mohou zkouknout vlastně sbírku jízdních řádů, předpisů starých i současných. Kromě teda těch dnů otevřených dveří, kdy umožňujeme ten přístup návštěvníkům, tak samozřejmě máme otevřeno i na telefonickou domluvu, případně na domluvu po e-mailu. Tak my se s vámi pro dnešek loučíme, doufáme, že se vám courák líbil, mějte se krásně a příště železnici zdar. Jak už jste z prvních záběrů poznali, vyrazili jsme s kamerou na severní Moravu. Slezský železniční spolek za spolupráce společnosti AVT totiž připravil pro veřejnost svezení po uhelných vlečkách Ostravsko-Karvinského černouhelného revíru pod názvem Báňské spěšné vlaky. No, je to akce, která má za smysl přiblížit lidem nejenom tady od nás Ostravska, ale všeobecně pasažérům ten ostravský industriál, ten mizící ty šachty a vlastně veškerý ten těžký průmysl, který tady tomu našemu regionu dál vzniknout. Probíhá to prakticky tak, že náš vlak vyjíždí ze stanice Ostrava Střed a vydá se napřed po někdejší báňské dráze, která spojovala všechny tehdejší ostravské doly, které patřily rodu Rothschildů, Ladiš-Monichů, severní dráze Ferdinandově a vlastně projíždíme po té báňské dráze. Dámy a pánové, prosím pozor, hovoří k vám kapitán. Dovolte mi, abych vás přivítal na palubě zvláštního vlaku číslo 10952 báňského spěšného vlaku, který míří ze stanice Ostrava Střed do Ostravsko-Karvinského černouhelného revíru. Projedeme kolem většiny bývalých ostravských šachet, dneska už jsou to jenom prakticky torza, a dále potom dojedeme do Karviné dolů, kde jsou ještě činné doly, tam se překlopíme do činné karvinské dílčí pánve a z karvinské dílčí pánve potom jedeme zpět po někdejší košicko-bohumínské dráze, která byla v 70. letech dána do užívání právě pro potřeby Ostravsko-Karvinského revíru. Vítkovické železárny k tavbě železné rudy potřebovali černé uhlí, potažmo koks. Doprava uhlí třeba z Karviné byla dosti daleko, proto hledali... Jízdy báňských spěšných vlaků po nákladních vlečkách byly okořeněny nejenom fotozastávkami, jak jste viděli, ale hlavně odborným výkladem přenášeným po celém vlaku. Díky němuž se zájemci dozvěděli mnoho zajímavého. No tak na téhleté akci jsme už po několikáté, jo, a jsme tady proto, že se nám to vždycky líbí a je to fajn akce, jo. Já jsem celý život dělal pro železnici jako kola v Bohumíně, tak fandím železniční dopravě, tak jsem se chtěl svést. Bardzo ładnie, bardzo nám se podobá. Velmi pěkná akce, často podnikáme železniční výlety do Česka. Přijel jsem s dítětem, je to moc fajn. My jakožto Slezský železniční spolek, jak už název nazývá, jsme teda takový lokální patrioti tady u nás na Ostravsku. Máme rádi vláčky, máme rádi industriál. Kromě těchto báňských spěšných vlaků děláme například různé výletní vlaky, nejenom tady tyhle industriální, děláme zájezdní vlaky, děláme poznávací vlaky, jezdíme například do pivovaru v Nošovicích. Děláme takovou, jak bych to řekl, zážitkovou železniční dopravu. Pokud vás aktivity Slezského železničního spolku zaujaly, sledujte jejich internetové stránky, kde s velkým předstihem zveřejňují chystané akce a třeba se na některé z nich potkáme. Myšlenkou využít elektrickou energii k pohonu železničních vozidel se zabývali konstruktéři už v minulém století. První elektrický vlak vyjel v roce 1879 na průmyslové výstavě v Berlíně.
Werner von Siemens předvedl svůj vláček na výstavě v rychlosti 7 km v hodině. To zkušební třífázový motorový vůz jeho firmy zvládl v roce 1903 v úseku Marienfelde-Zossen u Berlína již 210 km za hodinu. V témže roce byla v našich zemích elektrifikována lokální trať z Tábora do Bechyně. O její vznik se zasloužil inženýr František Křižík. Jeden z původních elektrických vozů je dodnes na této trati zachován. Lokomotiva odebírala proud sběrači umístěnými na střeše vozu z trakčního vedení. Křižíkův systém se osvědčil. Jako základ slouží dodnes. Elektrická místní dráha Tábor-Bechyně byla uvedena do provozu 1. června 1903. Provoz zahajovaly motorové vozy Ringhofer s elektrickou výzbrojí firmy Křižík. Napájení 2x700 stejnosměrných voltů bylo i s celým trakčním vedením vyměněno v roce 1938. Od té doby je trakční napětí 1500 V stejnosměrných. Dnes je tato trať jediná v České republice s touto napájecí soustavou. První elektrická lokomotiva E225-0 stojí jako technická památka v lokomotivním depu Praha-Střed. S lokomotivou E225-001, tehdy pod označením Wien 1, se Křižík zúčastnil v roce 1905 soutěže na vozidla Vídeňské městské dráhy. Dnes je lokomotiva v depozitáři Národního technického muzea v Chomutově. Dnes je elektrifikováno více než 3000 kilometrů našich tratí. Vzhledem k podstatným výhodám železničního elektrického provozu se elektrifikují další a další kilometry. Výstavbu pevných trakčních zařízení zajišťuje podnik Elektrizace železnic. Rezortní podnik Ministerstva dopravy Elektrizace železnic byl zřízen v roce 1954. Dnes je soukromou akciovou společností. Provoz a údržbu trakčních silnoproudých zařízení zajišťovaly u ČSD elektroúseky svými pracovišti, cechy. Dnes roli elektroúseků u Správy železniční dopravní cesty hrají Správy elektrotechniky a energetiky. Ve Správě východní dráhy jsou elektroúseky v Košicích, v Popradu, ve Vrútkách, ve Zvolenu a v Bratislavě. Střední dráha řídí elektroúseky v Ostravě, v Olomouci a v Brně. Severozápadní dráha má elektroúseky v Hradci Králové, v Pardubicích, Ústí nad Labem a v Praze. Jihozápadní dráha řídí elektroúseky v Plzni a v Českých Budějovicích. Hlavním posláním cechu trakčního vedení je údržba a potřebná rekonstrukce trakčního vedení. Každá opravna trakčního vedení udržuje přidělený úsek trakčního vedení a jeho součástí. Elektromontéři trakčního vedení vyjíždějí se svými montážními vozy na příkaz elektrodispečera nejen k náhlým haváriím, ale i k běžným úpravám a rekonstrukcím. Elektromontéři trakčního vedení pravidelně kontrolují ve svém přiděleném úseku stav trakčního vedení. K tomu jim slouží především speciálně konstruovaný motorový vůz, který je vybaven řadou měřících pomůcek. Cech napájecích stanic zajišťuje provoz a údržbu napájecích stanic trakčního vedení. Činnost napájecích stanic je řízena z centrálního pracoviště elektrodispečingu. Elektrodispečeři jsou v neustálém telefonickém spojení s příslušnými napájecími stanicemi. Podle indikace skutečné situace rozhoduje elektrodispečer o manipulacích, které mají být provedeny v určené napájecí stanici. Manipulanti napájecích stanic provedou podle příkazu elektrodispečera příslušnou obsluhu zařízení. Ze svého pracoviště mohou například odpojovat jednotlivé trakční úseky, které jsou napájeny z jejich napájecí stanice. Cech silnoproudu má na starost údržbu ostatních elektrických zařízení. Udržují stav kabelového vedení a elektrického osvětlení drážních prostorů. Provádějí údržbu na zařízení v transformátorových stanicích. V neposlední řadě pečují o kvalitní stav náhradních zdrojů energie.
Cech výroby operativně spolupracuje s ostatními cechy elektroúseku. Pracovníci cechu výroby se podílejí na výrobě, obnově a montáži nových elektrických zařízení. Součástí vybraných elektroúseků jsou speciální pracoviště, měřící střediska elektrotechniky. Nejdůležitější činností měřících středisek je pravidelné kontrolní měření stavu trakčního vedení. K diagnostice stavu trakčního vedení na elektrifikovaných tratích se používá speciálních měřících vozů. Řada citlivých přístrojů zprostředkuje za jízdy důležité informace o stavu trakčního vedení. Patří k ní i televizní obrazový přenos. Měřící střediska spolu s cechy trakčního vedení a silnoproudu zajišťují bezporuchový provoz elektrické trakce a napájení silnoproudých zařízení. Železniční síť ČSD je zhruba z 25% elektrifikována. Přibližně 2/3 elektrifikovaných tratí jsou napájeny stejnosměrným proudem o napětí 3000 V. Kladný pól tvoří trolejový vodič, záporný pól kolejnice. Asi 1/3 elektrického železničního provozu je napájena střídavým proudem o běžné frekvenci 50 Hz a o napětí 25 000 V. Oba systémy mají své výhody a také nevýhody. Výhodou stejnosměrného systému o napětí 3000 V byla až dosud poměrně jednoduchá konstrukce elektrické lokomotivy a jejich trakčních motorů. Při napájení trakčního vedení stejnosměrným proudem však dochází k velkým napěťovým ztrátám. Proto musí být podél trati zhruba každých 20 km vybudována jedna napájecí stanice. Napájecí stanice transformuje elektrické napětí na žádanou hodnotu 3000 V a navíc musí střídavý proud usměrnit na stejnosměrný. V trolejovém vedení střídavé trakce vznikají podstatně menší ztráty elektrické energie. Měděný trolejový vodič je přitom ve srovnání se stejnosměrným vedením tenčí a lehčí konstrukce. Napájecí stanice mohou být od sebe vzdáleny až 60 km. Elektrický proud pro trakční vedení pouze transformují na žádanou hodnotu 25 000 V. Podstatnou nevýhodou byla až dosud složitá konstrukce a vysoká cena elektrické lokomotivy. Současný progresivní rozvoj polovodičové techniky však posunul střídavou trakci na čelní pozici. Provoz elektrické trakce je z mnoha stránek ekonomicky velmi výhodný. Elektrizace tratí má značný celospolečenský význam. Elektrická trakce přispívá k čistotě životního prostředí. V dnešní České republice je elektrifikována přibližně 1/3 tratí, z toho více než polovina stejnosměrnou trakční soustavou. Do 30 let se však předpokládá přechod na trakční soustavu střídavou. Příště se podíváme k výrobci traťové techniky MTH Vrútky. Zarážka bude tentokrát ryze seriózní. Na konci roku 2018 jsme totiž navštívili každoroční setkání odborníků na železnici v Tetčicích u Brna, kde všichni bilancovali uplynulý rok a také si přáli do roku nového. A nás zajímalo, co osobnosti z oboru přejí české železnici do roku 2019. Aby se dařilo jako v roce 2018, protože skutečně máme za sebou úspěšný rok. Strašně mnoho staveb se podařilo, vylepšili jsme stav železniční infrastruktury a opravdu se dařilo. A za to bych chtěl poděkovat nejenom politické podpoře, protože ten stát pomáhá financovat, ale i zejména provozním zaměstnancům. Já bych České železnici chtěl popřát hlavně úspěšný přechod k ETCS, abychom tu cestu, na kterou jsme se museli vydat, zvládli bez nějakých velkých škovrtnutí, abychom se vyhnuli nějakým systémovým nesmyslům. Přál bych České železnici spoustu spokojených cestujících a aby se k vlakům cestující vraceli a využívali je jako v minulosti a i víc, protože je to doprava, která má budoucnost. Hodně spokojených zákazníků, cestujících, protože samozřejmě železnice dneska
na vzestupu a je potřeba, aby si zákazníky udržela i v dalším období. Já věřím, že nové vedení SŽDC určitě přijde s nějakým programem zrychlení i regionálních tratí, protože ty regionální tratě zase napájí, jak se říká, ty hlavní tratě a já si myslím, že v současné době má, neříkám, že všechny, to asi by bylo naivní, ale řada i těch regionálních tratí má vlastně sílu, má potenciál na to, aby v rámci nějakých revitalizací se do nich vrátili lidi a to bych přál České železnici. Tak jsme docestovali, je tu konec a máme tu soutěžní otázku. Ptáme se na to, jako přezdívku dostal speciální vůz MTV 100 002. Pokud znáte odpověď, tak ji zasílejte na adresy uvedené na obrazovce a to do 15. února. A o co hrajeme? No hrajeme o tuto krásnou knihu Železnice v srdci Evropy. Tak se mějte a železnici zdar. A budou tam dělat selfiečka a tak dále. A pořád jsme argumentovali a nepomohlo to a já jsem to celé zamotal a jedeme znovu. Ano, rozsekl to náš autor, pan Miroslav Kund, který dodal tuto fotografii. Jo, aha. A neříkala jsem úžasných, jo? No. Tak jsme Pardon, já už jsem rychlá. Tak jsme docestovali, máme tu konec a máme tu soutěž. Juro, máme jsme si skočili do řeči.